Mišpulín by měl vypadat takhle. Mišpulín prostě se už trošku zmodernizoval. A na zádech má jakoby baťoch, ale není to baťoch. Je to helikoptéra. A já pro ty začátečníky ukážu, jak se kreslí bobík. A to vezmete tušku a dáte jedno kolečko, druhý kolečko, třetí kolečko, čtvrtý kolečko, pátý kolečko, šestý kolečko, tohle je skoro kolečko, tohle je taky skoro kolečko, pak bylo myslím osmý kolečko, takhle jsou dvě kolečka a máme bobíka, jak se směje. A protože je takovej trošku přitělé, tak to budou vlastně další kolečka. Někde nějaká ruka, on je silnej. Stále nosí po kapsách tyhle ty malé činky a pořád s nima cvičí. No tak vidíte, že to není nic těžkého, to je taková legrace.